Ahoj, vítám vás u prvního dílu z Ice Catch. Podle mě ji můžete znát. A pro ty, kdo Ice Catch neznají, tak je to, kolik tady hráčů, no 8, no dobrý. A je to o tom, jakože jeden hráč maluje. A doufám, že to slyšíte, protože mi to úplně křičí do uší. A je to o tom, že druhý maluje a ostatní se snaží jakože to prostě uhádnout, co maluje. Ne, píše se bez háčků, bez čárek. No a uvidíme, jak to půjde. Vlajka to není určitě, není. Cesko. Co to je? Co by to mohlo být, nevíte? Čech by to mohlo být. Ne, není. Scout. Taky ne. Já jsem se lekl, jak to úplně křičí, panebože. Prezident. Jaká mu vůbec nevím. Poradna. Co to? Volby. No, tak to bych stejně nedal, no. Nevadí. My, jak můžete vidět, tak jsme tady. A uvidíme to. A uvidíme. Ukaž. Silnice. Dálnice. Cesta. Kopec. Co to je? Co to je? Chodec. Sakra. Chodec. Ne. Prechod. Sakra. Ulička smrti. A může to být jenom jedno slovo. Šlapka. Já se ho trošku slyšíte, jak jsem říkal, tak to hrozně řve. Doufám, že to uslyšíte. A sakra. Město pořadí. Zlato. Stříbro. Co to je? Koráb. Jedna. Pohár. Jak se píše? Nic, to 100% nebude on. Předkrm. Cože? Jak to někdo mohl dát? No nic. Jdeme na škola. Váza. Jídlo. Miska. Koule. Blato. Medovník. Mesec. Jako měsíc. Co to je? Medaile. Merkur. Co by to mohlo být? Co to sakra je? Melisa. Já nevím, fakt sorry, ale nevím. Co? Mám 0 bodů. Jsem poslední. Už nejsem poslední. Pardon, mám trošku kašel. Make-up. To bych tam namaloval líp, podle mě. Možná. Nevím, no. Každopádně děkuju, jako, vím, že to je přehnaný, ale děkuju za ten první odběr, jsem moc rád. A za každých 50 těch odběratelů udělám
ten udělám prostě prostě speciál nějaký a ještě prostě jako poděkování za tolik a tolik odběratelů. No, co by to mohlo být? Letopočet třeba? Víc, co by to mohlo být? Číslo. Budoucnost. To dobře namaloval, no. Ale já to nedal, no. Prostě jsme chabí. A při videu mi to zase nejde. No, to je zajímavý, co? To je co? Tak. To je ten. Jak se jmenoval? Vlastovka. No jasně. Ale já jsem neviděl přesně, jak se ho jmenuje, sakra. Ale jinak bych to dal. No. Uvidíme. Ale 100% už nevyhrám, protože to je poslední kolo. Tak dáme ještě poslední kolo. Gratuluji. Johnny vyhrál, nebo vyhrála, nevím kdo to je. A vyhrála s 90 bodama. A teďka bude jako nový kolo. Od... Každý bude mít 0 bodů. A bude se hrát znova. A uvidíme podle toho regál. Máme namalovat regál. Takže dřevo. Já vím, nejsem moc dobrý malíř. A tady trošku tlustší a regál. Regály, poznáte to? A tady prostě různé věci třeba, Tak, třeba. Já nevím, prostě regál, ne? Je to poznat, ne? Napište do videa, jestli je poznat regál. Tak. By bylo vidět, tak a tak. Je to poznat jako regál, ne? Každopádně, kolikátý jsme? Jsme první! Oh yeah! No konečně. Takže co bude malovat? Pelikán maluje, no, to je divný jméno, no. No nevadí, no. A to je třeba kaluš, helma, hlava, drak, palma, plás. Co by to mohlo být? Havaj. Teď nevím, jestli to píšu dobře. Ten Havaj. Tanecnice. Ukáž to bylo domorodec. No to bych neuhádl, no nevadí. Jsme třetí tady, jak můžete vidět. Sorry, teď no možná si přiknu, nevadí. Takže helma, pes, zvíře, kocka, obojek. To je ten. Sakra. Vodítko. No jasně, ale pozdě, no, nevadí. Jsme čtvrtý, jo. Jsme čtvrtý, takže to je v pohodě zatím. A uvidíme, jak se bude dařit dál, tady to je teprve třetí kolo. Teda teďka se dělá čtvrtý kolo. Uvidíme, co bude malovat. Ukaž. Hvězdy. Kříž. Pohreb. Kříže. Jen 3 kříže bílýho kamení. No tak co by to mohlo být? Planetky.
pozitiva. Jejda, no, tak to bych nedal, no, nevadí. Tak, uvidíme, co maluje teďka on. Já čekám. Píla. Nic. Já už to vím. Neviditelnost. Počkej. Neviditelnost. To je ten, jak se to jmenuje, solník, pepř. Jak se to jmenuje, já se nemůžu, cukřenka, slaňka. Já jsem samé hogy, ale stejně to podle mě není ten pravej. Age 24, cože? Počkej to. Je to pravej hogi, vypadá to tak, protože tam má youtuber napsáno, 24 let a Budějovice. A to mu spěchota. Ne, nevím, co by to mohlo být. Sprinter. Dosah, tak třeba uděláme paňáčka prostě, jo. Paňáčka. Tak, tady máme prostě nějakou skříň. Tady třeba akvárko. Říkám třeba. Tady prostě dosah jakože odtud sem. Dosah. Dáme hint. No, už to dávaj. Odtud sem nedošáhli třeba. Hopla. A vlasy třeba nějaký, ale no, vlasy. No, uvidíme, kolik lidí to uhádne. No takhle, vole, no takhle, prostě dosah, to nechápete, dosah. No nic. Jdeme na další kolo. Jak dlouho tak natáčíme? Pardon, tady to jsem neměl v úmyslu. Teďka tady to, prosím to, natáčíme 13 minut. Za tohle to se omlouvám, já jsem potřeboval vědět, kolik nahráváme. To je přece vlak, mašina, lokomotiva, řidič. Jak se to jmenuje? No, já se nemůžu vzpomenout na jméno, no. To je prostě těžký, no. To je ten kolejista, to rozhodně nemůže být, ale kolejista. Pro srandu, víte co? Strojvůdce, no, přesně tak, no. Nevadí. V kolik to nahrávám? Přesně 20 minut po 9. Takže hlava, vlasy, oblice, nic, kluk, rytír, mix, to je se tam jako nesmí to, ale dolar, co to bylo? No. Nevadí. Teďka mola je další. Oni to všichni skipujou, no. Nevadí, no, máme hodně času. Tady to je přece předposlední nebo poslední kolo, nevadí, to je přece stan. Esko.
Ekvádor. Čtverec. Had. Kostka. Co to je? Číslo. Prak. Zvíře. Hra. Komár. Co to je? Med. Cukr. Káva. Já fakt nevím. Lepidlo. Nevím, co to je. Povrch. Co to je? Strana. Hint, dejte hint. Co to jako má být? Smelák. Strom. Co? Cože, on to někdo dal? Cože? Rostlina. Co by to mohlo kurňa být? Ty vado. No, tak, to je těžký. Tak poslední kolo. Jako poslední kolo a ukončíme video. Tady to stejně nebude moc krátký, to. Teda dlouhý nebude moc. Takže to je kolo, guma, pneumatika. Co to je? Průřez. Polovina. Ninja. Maska. Co by to mohlo být? Sek. Samuel. Samuela. Samuelka. Samuraj! No my jsme taky blbý, viď? Tady to bude konec videa. Tak já se s váma rozloučím prozatím. Tak čau.